Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem Studia Beta Svobodného rádia je vojenský odborník, analytik, pan Jaroslav Štefec. Pane Štefec, já vás velice rád budu slyšet, vítám vás a budu se těšit na povídání. Dobrý večer. Dobrý večer i vám, i posluchačům především. Tak mě teda zarazilo první téma, bychom vzali česko-americkou smlouvu, co to pro nás bude znamenat. Mě zarazilo slova pana Andreje Babiše, mimochodem ano, většinově podpořilo tuto smlouvu, jako jediná strana, která to odmítla, bylo SPD, jak jsem se dočetl, tak on prohlásil, proč straší SPD s těmi americkými základnami, když tady se žádné americké základny budovat nebudou. Přitom, ale jak si pozapomněl, že v té smlouvě jsme darovali, nebo pronajali, nebo já nevím, jak bych to nazval, ten právní statut, několik objektů a několik míst. Já jsem rodák ze Staré Boleslavy a tam jsou ohromné kasárna a ještě navíc je tam v lese další. A já jsem se potom dočetl podle této smlouvy, že právě tato kasárna veliká budou daná k dispozici Američanům, aby si tam udělali svoje bydlení nebo aby si tam udělali svoji základnu. Potom letiště Čáslav, Mošnov a další věci, další místa. Jaký je rozdíl, pane Štefec, prosím vás, mezi tím, že si budou budovat sami základnu, anebo když my jim to dáme k dispozici z našich vlastních zdrojů? No, tak ono, víte co, tady pořád se to stahuje jaksi na to téma nějakých amerických základen, ale ono je to opravdu trochu jinak. Pan Babiš má do jisté míry pravdu, ale jenom do jisté míry. Já chápu, proč ano, tu smlouvu podpořilo. Tady to je zcela jednoznačné, je to dané tím, že pokud chce ano být vládnoucí stranou, pokud pan Babiš chce sestavovat vládu, nezbývá mu nic jiného, protože žádný premiér nebo politik, který by oficiálně šel proti zájmům Spojených států v České republice, a toto jsou zcela jednoznačně nikoli zájmy České republiky, ale zájmy Spojených států v České republice na území, na kterém leží Česká republika, takhle bych to řekl, ani ne v České republice, tak ta strana nemá šanci vládnout. Ví to dobře i pan Okamura, který tím, že vlastně jde tímhle způsobem proti této smlouvě, tak je mu jasné, že on sestavovat vládu nebude, ale za to si upevní ten voličský, ten elektorát, který ho bude volit vždycky a který mu zajistí to, že vlastně z těch voleb dostane odpovídající peníze za odpovídající počet hlasů. Není to o tom, že by byl proti této smlouvě. On taky velmi dobře ví, že pokud by chtěl jít do vlády, pokud by chtěl sestavovat vládu a podobně, tak by musel s touto smlouvou souhlasit, ale také ví, že spousta voličů by mu to nikdy neodpustila a že by neměl ten počet hlasů, který mu vlastně garantuje jakýsi ten podíl na té vládě přiměřený a především ty peníze, které z toho odpovídajícím způsobem plynou. Takže v tomhle směru bude klidně v opozici a vůbec mu to nevadí, naopak mu to přináší odpovídající hlasy. A pan Babiš, jak jsem říkal, pokud bude chtít vládnout, musí s tím souhlasit, protože tady základem jsou skutečně ty zájmy Spojených států u nás. To znamená, jinými slovy řečeno, my musíme poslouchat nejenom Evropskou unii, Evropskou komisi, ale i Spojené státy. No ono to je jinak. Evropská unie, Evropská komise poslouchá Spojené státy. Ano, takže to všichni posloucháme Spojené státy. Ano, ano. V současné době to tak přesně funguje. To je jasné, protože nikdy by Evropská unie v této podobě nevznikla, kdyby tam nedostali souhlas Spojených států, že jo? Protože to je celkem jasné. Dalo by se to tak říct. Tak a teďka, kdybyste nám mohl vysvětlit, proč to ty Američani chtějí? Oni dělají smlouvu s Poláky, udělali smlouvu s Maďary, udělali smlouvu s dalšími státy a všechno to jsou postsocialistické státy. Například s Rakouskem žádnou smlouvu nedělají, ani oni neusilovali. Tak jestli byste mohl vysvětlit důvody, proč tohle to dělají? No, podívejte se, ta smlouva, kterou uzavíráme se Spojenými státy, je klasická okupační smlouva.
Čili my jsme prohráli, já už jsem to říkal, myslím minule, ano, prohráli jsme studenou válku, patříme mezi poražené státy. V současné době je jak značná část obyvatelstva, tak především politická scéna zpracovaná natolik, že to radostně odsouhlasí. Takže my v podstatě jsme uznali, že jsme prohráli válku a podepsali jsme okupační smlouvu. Čili o tom to přesně je. Takže my dneska jsme uvolnili Spojeným státům, armádě Spojených států, jsme uvolnili svoje vojenská zařízení proto, aby oni si tam víceméně řekli, co si tam chtějí dát, co tam budou provozovat, koho tam budou mít. My do toho nemáme co mluvit. V podstatě, jak říkám, je to klasická okupační smlouva. Jenomže takhle jako lapidárně a jasně jste to řekli, tak to nám nikdy v mainstreamu nenapíšou, protože třeba ANO, když odůvodňovalo, proč pro to hlasovali, tak bez této smlouvy, že by jim nebylo zarušená bezpečnost. Já totiž nechápu, asi jsem v tomto směru naivní, když jsme členy NATO, která je obranným paktem, kde jeho hlavní slovo mají Spojené státy, tak proč to ještě tuplovat touhletou smlouvou, kdyby to nebylo okupační smlouva? Existuje Severoatlantická smlouva, existuje smlouva SOFA, což je dodatek, který vlastně garantuje tady host nation pro aktivity NATO a chování specifické jako způsob, jakým se chovají země ke vojenským kontingentům na to, které jsou dočasně rozšířené na jejich území. Ovšem, tato smlouva jde daleko za to SOFA. Vůbec to nemá nic společného se Severoatlantickou smlouvou a už vůbec nic to nemá společného s bezpečností České republiky. Absolutně nic. Naopak vytváří to tady zásadní rizika a je to, na co jsem upozorňoval už minimálně takových 8 až 10 let, když jsem říkal, že vlastně Spojené státy vytvářejí na území východoevropských zemí, které prohrály vlastně tu studenou válku, to znamená poražených států, tak tady vytváří naprosto cílevědomě, vytrvalé a dlouhodobě cíle pro jaderné údery, které by byly vedeny z území Ruské federace a případně zpřízněných států na cíle na našem území. A je tady jeden další obrovský problém, o kterém se vůbec nikde nemluví ani nepíše. A to je fakt, že v okamžiku, kdy Spojené státy vstoupí do válečného konfliktu s kýmkoliv jiným, nejen s Ruskou federací, ale například i s Čínou, a Čína usoudí, že to, co se děje tady na území České republiky, například, že odsaď startují americké strategické bombardéry s jadernými pumami, což se klidně může stát, tak Čína usoudí, že jsme pro ní legitimní cíl a staneme se legitimním cílem pro kteroukoliv zemi, která je ve válce se Spojenými státy, a to včetně islámských zemí, kde Spojené státy nadělali hodně zlé krve a vlastně tím, že v podstatě nejprve vytvořili a pak válčili s kdekým tady v této oblasti Blízkého východu a podobně, tak tím, že tady u nás budou umístěni američtí vojáci, budou tady umístěné vojenské kontingenty a podobně, ať už jim budeme říkat základny nebo nebudeme, budou tady umístěné americké neziskové organizace, tak tyto organizace a všichni, kteří se tady budou vyskytovat, se stávají legitimními cíly i pro ostatní nepřátele Spojených států, nejen vojenské nepřátele, ale i pro nepřátele, dalo by se říct, ideové. Takže bezpečnost občanů České republiky se touto smlouvou výrazně sníží a nezvýší se ani bezpečnost českého státu, který podle mého názoru, a já to používám, kdysi jsem to bral jako for, ale dneska to říkám naprosto jako se smutkem, se slzou v oku, ale dožil jsem se komunistické ideje, takového toho grálu komunistické ideje v zániku státu. Protože podle mého názoru český stát jako takový zanikl, a vlastně to, co tady funguje, je jenom zdánlivá funkce státu. Vnitřní funkce jedou jakousi setrvačností, protože jsme zbyli na něco zvyklí. Byli jsme zvyklí makat, byli jsme zvyklí, že doktoři pracují, že nám funguje zdravotnictví, že funguje nějaká sociální síť.
ona funguje do značné míry setrvačnosti, ale čím dál víc peněz se nalévá místo do těchto sociálních a bezpečnostních struktur, které stát bezpodmínečně potřebuje ke své existenci, se nalévá do různých neziskovek a podobných nesmyslů, Green Dealu a tak dále. A ten stát prostě v určitém momentě zkrachují i ty služby, které do dneška fungovaly, protože na ně peníze prostě nebudou a politici nám to budou vysvětlovat tím, jak za to může Putin a jak za to můžou ostatní, kteří a nikoliv, že za to můžou oni svoji jenom prosto idiotskou, nýmanskou politikou neschopnosti. Takže asi takhle to řeknu. Já jsem kdysi se zabýval tou americkou doktrínou vybudovat to takzvané trojmoří. To byl takový, oni to nazývali cordon sanitaire, takový pás tady, který odděluje východ Evropy a západ Evropy jako nárazníkový pás. Mně to připadá, že se teďka tyto smlouvy podepisují se všemi východními státy, řekl bych. A navíc Česká republika je ještě součástí Kyjevské dohody a nějaké ještě další dohody mimo struktur NATO o pomoci v té Ukrajině. Pane Štefec, jestliže dobře budu analyzovat, aspoň já jako vojenský laik, situaci za první světové války, když se udělal cordon sanitaire, tam to poprvé zaznělo, tak tam byla největší řežba. To byla země nikoho, o kterou se bojovalo. Tam nezůstal kámen na kameni. Nesnaží si ty Američani tím prosazením té doktriny Trojmoří a toho sanitárního koridoru, nesnaží se o něco podobného, abychom my tady zachytili ta naše území, zachytili ty první velké nápory a odnesli to teda s plnou parádou? No, takhle já už jsem to říkal. Cordon sanitaire dneska, on existuje, protože tím, že jsme se jako Evropa naprosto idiotsky odřízli od Ruska, od levného ruského plynu, od jaderného paliva, od jejich technologických schopností, protože víte, co je zajímavé, spousta lidí má takový pocit, že v Rusku se bydlí v zemliankách ještě pořád. Ano, ano. A já nevím o jejich jakési technologické zaostalosti. Přitom si vemte, že Rusko dokázalo 16 let po nejničivější válce, která je stála 30 milionů obětí a byla zničená půlka země, oni dokázali dostat do vesmíru kosmonauta. A Ofous prohráli závod o měsíc díky tomu, že vlastně jim explodovala ta kosmická loď dvakrát po sobě, která měla vynést tu kosmickou loď na kosmická raketa, teda, která měla vyvést tu kosmickou loď na měsíc. A to si vezměte, že to bylo vlastně, kolik to bylo po válce? To bylo 68 vlastně, kdy Američané letěli na měsíc. 69, takže... To máte takže to 50, bylo nějakých vlastně 20 let. A říká se, že do dneška nejsou v některých oblastech škody z války v podstatě odstraněné v tom bývalém Sovětském svazu a dneska Ruské federaci. A velice neblaze se tam podepsala i ta 90. léta, kdy tam bylo, že se kopalo zlato ve velkém, tak jako se kopalo u nás. Takže kdo tam přišel v té době, tak na tom neskutečně vydělal a samozřejmě lidi v té zemi a vlastně celý ten stát krvácel neuvěřitelně. My to známe, ačkoliv spousta lidí si to vůbec neuvědomuje, ani si to nepřipouští, že Česká republika vlastně ekonomicky zanikla. Nemáme tady nic, co bychom byli schopni nějak ekonomicky ovlivňovat nebo ovládat, a kromě daní, které se vyberou od lidí, kteří tady podnikají a od lidí, kteří tady bohužel na tom jsou nuceni pracovat za opravdu žebrácké mzdy, takže, protože ti podnikatelé mnohdy nemají na ty pořádné výplaty, jo? Protože to peníze, které nám dávají majitele zahraničních firem, kdyby platili to zboží svým vlastním lidem ve svých vlastních zemích, tak se jim na to vykašlou. Tady se opravdu prodává za žebrácký groš. Čili naše ekonomika je pryč. Trojmezí jako takové samozřejmě existuje ekonomicky, když se to pokusili prolomit prostřednictvím
těch dvou streamů, ano. Tak jim to vyhodil někdo do povětří, nebudu ukazovat, ukazuje se na Ukrajinu, ale jsem si naprosto již, že Ukrajina to nebyla. Tomu neodpovídá vůbec charakter ty exploze a nic, jak to bylo pečlivě připravené, tady nějaká jachta, to můžou věšet buliky na nos pitomcům, jo, ale ne mě. Samozřejmě. Nebo těm, kteří vědí, jak to funguje, celý ten systém. Čili ta situace je opravdu dost mizerná a to, co jste říkal o tom trojmezi, to už jsem předtím vlastně o tom hovořil, je to o systematickém vytváření cílů pro taktické jaderné údery na území východní Evropy. Aby byly minimalizovány škody na západě, kde ty americké zájmy jsou daleko větší. Tomu se tak říká desertifikace cílů, že jo? Ano. Když se rozmělní hodně cílů, tak ty údery jsou potom... Desertifikace cílů. Přesně tak. To znamená, zeptám se ještě úplně lapidárně, to znamená, že při jakémkoliv konfliktu, do kterého otevřeně vstoupí Spojené státy, a my víme, že... Jsme cílem. Tak jsme s cílem. Takže my jsme určeni vlastně tady touto... Tady budou americké síly, budou tady americké zájmy, budou tady samozřejmě rozmístěny. Netvrdím, že... Ono totiž to je jinak. Americká základna. Co je americká základna? O americkou základnu musí stát oficiálně požádat. Ano. Americký senát to musí uznat, musí říct, jo, dobře, vy potřebujete americkou základnu, jsou tam konkrétní rizika. U nás konkrétní rizika nejsou totiž v České republice. Kromě toho rizika, co tady vidíme ve Francii v současné době, ano, ano. To je konkrétní riziko, které tady je a které bude prudce narůstat bezprostředně poté, co Evropská unie začne realizovat ten program, který náš pan ministr slavnostně podepsal, míněn tedy Rakušan, slavnostně podepsal tu smlouvu o tom, že k nám můžou posílat nadbytečné imigranty. Samozřejmě, že k nám nebudou posílat ty lidi, kteří budou něco umět a budou něco schopný, budou nás sem posílat grázly a lumpy podle vlastní úvahy. Zase jsme země druhé až třetí kategorie, na kterou teda ze sebou nechá orat. Když už nic jiného, tak bychom se měli minimálně chovat jako to Maďarsko a mít aspoň, i když i to Maďarsko je součástí té hry Spojených států tady u nás v Evropě, ale mohli bychom se tak chovat, ale to by tady musel v čele vlády stát člověk, jak se říkalo, chlap s gulama, nikoliv to, co tam v současné době stojí, hadr. Ano, přesně, hadr. Přesně tak. To znamená, že... Co pro nás, pro lidi, kteří budou bydlet v blízkosti těch jejich pronajatých nebo darovaných základen, já ten říkám, nevím, ten státní, ten právní statut, co může čekat od těch amerických posádek? Já jsem se dočetl, a to je moje otázka, jak je to možné, že oni se mohou přivést rodiny bez ohledu na počet těch rodinných příslušníků. Samozřejmě, můžou sem přivést rodiny, můžou si sem přivést cokoliv, bez jakékoliv kontroly. My nemáme absolutně jakoukoliv sebemenší kontrolu nad tím, co sem budou dovážet. Nemáme nad tím kontrolu vůbec, které jsme se vzdali. Proto říkáme to okupační smlouva. Ano. Nemáme kontrolu nad tím, kdo sem pojede, kolik to bude lidí. Budeme pouze povinni jim zajistit ubytování. Na základě této smlouvy. My jsme povinni a nemáme vůbec žádná práva. Práva. Klasická, ano. Jak to říkám. A vlastně jsme povinni dokonce poslat policajti, když tam budou nějaké protesty, tak jsme povinni poslat policii, aby to tam seřezala pendrekama a udělala tam pořádek. A navíc, když jako tady už byl případ... Policie naše, tak oni si udělají pořádek sami dokonce, jo, v tom. To tam je taky řečeno. Ano, ano. A už jsme tady měli případ, že se porvali v hospodě dva Američani, dokonce jeden vytáhl nůž. Naši policisté je sice zpacifikovali, ale museli je předat přímo nějakým těm svým nadřízeným, protože na ně nemají vůbec žádné pravomoce, což ten jeden americký voják, takový, jak bych to řekl, Američan a britského původu, taky vykřikoval, že na ně nemají žádný právo. Můžou se takovéto věci
stávat častěji. Já vzpomínám na Okinawu. Podívejte se, navíc tady v té smlouvě je i to, že sem budou, mají volný vstup americké neziskové organizace, ano, které neoznačí. Budou se mít volný přístup jejich členové, bude, jejich povinnost je tady rozšiřovat povědomí o tom, jak vlastně je to přínos, že tady jsou Američané na našem území a podobně. To je jejich takový ten základní, ale samozřejmě je tam i ta agenda další LGBT a podobně, která se sem tím to bude jednoznačně natahovat, ale co je podstatné, a to jsou zahraniční zkušenosti, a je to doložitelné naprosto, teď si to nevymýšlím, není to žádný fake. S příchodem těchto Američanů naroste počet dostupnost drog, naroste tady počet trestných činů, na které my nebudeme moci dosáhnout, to znamená, to jsou ty rvačky, znásilnění a podobně, protože ty Američani si nebudou brát. Oni se tady budou chovat jako v okupované zemi. Ano. Čekat jako jakoukoliv inteligentní chování, nějaký ctění zákonů a podobně. Takže oni vědí, že jsou beztrestní, můžou si tady de facto dělat, co chtějí, vozit si to, co chtějí, dělat si, co chtějí. Takže z toho budou vycházet. A jestli si někdo myslí, že Američané jsou nějaký svatouškové, kteří sem přijedou jako inteligentní lidé, já nevím, se vzdělá s naším vzděláním, s naším pohledem na svět a podobně, tak se je na šaredný omylu. Tohle se v žádném případě nestane, to, co se tady bude dít, bude opravdu ošklivý a nevím, jestli budeme, pokud budeme volat někoho z těch, kdo to způsobil, se budeme snažit volat k zodpovědnosti, dostanou se pod ochranu této party a my ostrouháme mrkvičku a oni se nám budou smát a budeme na tom mizerně, protože my to budeme všechno platit. A navíc poneseme všechna rizika jako občané, obyčejní občané tohoto státu, o které se vůbec nikdo nestará, protože dobře, podepíše se smlouva s Američany, ale nikdo se nestará o to a říkají, zvýší se bezpečnost. Ale vůči čemu? Proč? Jak, v čem se ta bezpečnost zvýší? To nikdo neřekne. Bezpečnost by se zvýšila, kdyby se například začal pan ministr vnitra starat o to, aby byly funkční úkryty pro obyvatele. Protože když už spadne nějaký malá jaderná hlavička tady někam na nějakou tu neexistující základnu, tak by bylo dobré, aby lidi věděli, kam se mají ukryt. A co když se Ukrajincům podaří skutečně vyhodit do povětří záporožskou elektrárnu jadernou. To bude zase oblak, jako byl kdysi dávno, ale Česká republika na to není připravena. Připravují se na to Ukrajinci v okolí, ano. Ale my se na to nepřipravujeme a nikdo nám tady o tom riziku nemluví. A to riziko tam regulérně je, protože ti Ukrajinci potřebují před summitem na to vygenerovat nějakou psychózu, která by nějakým způsobem dokopala to vedení, nebo ne dokopala, umožnila vedení Američanům, aby prosadili na tom summitu NATO buď přijetí, anebo příslib přijetí Ukrajiny do NATO. K tomu to všechno svěřuje. Ano. A jak je vidět, tak ta jejich slavná ofenzíva zatím nic moc. Jo? A summit začíná za pár dní. Takže vím, že soustředují síly, ale je realita ta, že došlo ke zničení obrovských zásob zbraní a munice, které Ukrajina zhromažďovala, dostávala ze západu. Aniž se o tom nějak píše, tak Rusům se podařilo zničit prakticky významnou část, například tanků Leopard, které se dostaly na Ukrajinu a nebyly zničené na válčišti, podotýkám. Byly zničené ve skladech a cestou. A ještě o těch základnách, jestli můžu. Ano, no, ne, můžete, musíte, to je právě velmi důležité. Ty základny si vybudujeme my za naše peníze, americké základny. Protože co se stane, když koupíte když koupíte F-35, no. Byť by jich bylo pár, tak tady samozřejmě musíte vytvořit kompletní logistický systém. To znamená, vytvořit tady zásoby náhradních dílů, vytvořit tady pro ně úkryty, sklady, systém výcviku, zapojit to do systému řízení letového provozu nebo vzdušné situace na to. Všechno tohle musíte udělat, musíte si to zaplatit. Oni samozřejmě si koupíte letadla, koupíte si pro ně výzbroj, koupíte si pro ně servis, koupíte si pro ně letové hodiny, protože to všechno platíte, palivo, komplet, všechno úplně nový.
Takže tohle všechno se tady připraví, odpovídající množství. Mimochodem to letiště, kde mají být umístěny tyhle ty stroje, tak to samozřejmě patří do té smlouvy, do těch mnoha a mnoha vlastně letišť, které jsou v té příloze A smlouvy, což je vojenské letiště Čáslav. Kompletně všechny tři letiště samozřejmě. Plus Mošnov, i když tam to je vedené jako logistické centrum. Takže všechny letiště Čáslav samozřejmě, kde mají být ty 35-ky, tam patří. Takže Američané, my to zaplatíme kompletně tohle. A Američané si tam potom do těch skladů navezou spoustu náhradních dílů pro svoje F-35-ky. Navezou si tam spoustu munice pro svoje F-35-ky, které by z tohoto letiště a z některých dalších potom případně operovali v momentě, kdyby opravdu došlo k reálné válce mezi NATO, nebo respektive Spojenými státy a Ruskou federací. Takže my tady nebude americká základna, bude tady základna českých F-35, takzvaně českých, o kterých my nebudeme v podstatě moc rozhodovat, protože to, aby se používali k air policingu, to je tak šíleně drahý, že bude lepší si najmout air policing od Němců, jo, tady jako dohled na vzdušný prostor, že to bude levnější. A protože se uvažovalo, dokonce se mluvilo o tom, že by se případně ty naše Gripeny mohly věnovat Ukrajině, že by to určitě Ukrajina ocenila. Ale že by taky to mělo se něco dělat pro bezpečnost České republiky, to tady nikdo neříká. Všechno oceňuje Ukrajina, ale nikoli Česká republika. Takže ono, vybuduje se tady základna pro F-35. Vybuduje se tady základna pro americké vrtulníky Venom, který má jenom námořní pěchota. Americká. A říkal jsem to minule, a Oman, ano, kterých má 16 kusů. Takže tady se přesně tak zase postavíme tady, vybudeme tady kompletní základnu, kompletní logistický zázemí, Američané si tam navezou do náměště nebo kam, tak si tam navezou svoje náhradní díly, svoje zbraně pro tyhle vrtulníky a v případě, že teda něco bude potřeba, tak jich sem bez jakéhokoliv problému navezou obrovské množství, ty sem naletějí na letiště a budou okamžitě připravené bojovat a těch pár našich vrtulníků odletí s nima a nám tady nezbude vůbec nic. Takže takhle asi to bude vypadat. Čili vojenské základny tady nebudou americké, budou tady základny naše, kde budou Američané si dělat, co budou chtít, a my to zaplatíme kompletně. A nebude se muset vůbec politicky řešit nějaká žádost vůči Spojeným státům, vůči které by se protestovalo, vůči které by lidi byli prostě špatně naladění a chodili by tady různí chcimírové a chodili by tady různí dezoláti po ulicích a protestovali by proti krokům vlády. Nebude proti čemu. Všechno to bude to je něco podobného, já bych to přirovnal k tomu, jak když vlastně byla normalizace v 70. letech. Rusové to po nás nechtěli, to bylo čistě naše soukromá iniciativa, dalo by se říct. Že se to udělalo tak, jak se to udělalo. Čili asi tak. Pane to Štefec, jsou americké základny, to jsou ty české základny na americkém území v současné době. Jestli pak někdo z těch lidí, co to podepisuje třeba paní ministryně války Černochová, jestli pak někdy prohlásila, kolik nás ty ubytovací zařízení pro ty americké vojáky díky té smlouvě, kolik nás bude stát a kde na to stát vezme. Já jsem se dočetl, že už teď překročil státní dluh 3 biliony korun. No to je něco příšerného. Takže kde na to budeme brát peníze, když jim to budeme muset všechno platit? Ale to Američany nezajímá. Je zajímá jenom to, aby jsme to zaplatili. Já vím, ale nás to zajímá. To je věc vlády, aby je z nás vytřískala. To není jejich problém. A od paní Černochové byste chtěl něco takového, to byste chtěl moc. Paní Černochová má svoje mazlíky, kterým se teď bohužel moc nevěnuje, protože musí řešit smlouvu se Spojenými státy. To říká pistolin takhle, jo? Ten svým zbraním říká mazlíci. Aha, to nevím právě. No to vím já. Vlastně o nic jiného se nestará. To byste chtěl fakt moc. Ona, paní Černochová, není schopná překročit svůj stín tamhle někde nějaký představitelky Prahy 2 nebo kde to byla. Jo? Udělat z něčeho takového ministra obrany,
naprosto průšvihovém období, no to není o ničem jiným, než že to je figurka, která je nastrčená prostě sem na to, aby podepsala tuhle smlouvu bez jakýchkoliv keců, bez toho, aniž by se na cokoliv ptala. O tom to je. Mně připadá, že celá naše vláda je tak nastrčená a nejvíc mě je tragédie českého národa, že ten národ si to v roce 21 zvolil sám. No jasně. To si nezvolil náš národ, to si zvolili lidi, kteří, to je většinou za mladýma lidma. Oni, spousta lidí se dostala do situace, kdy není schopná v podstatě rozumět psanému textu. Není schopná rozumět významu, protože jak se říká, tak vlastně každá informace má tři úrovně. Má semantickou, syntaktickou, semantickou a pragmatickou. Spousta lidí dneska dokáže přečíst text. To je, a když je správně češtinářsky, tak ho přečte. To je ta, vlastně ta základní linie. Pak je ta semantika, kdy tam je obsah toho textu. Spousta lidí si přečte nějakou informaci, ale neporozumí té třetí nejvyšší úrovni, to je ten pragmatický obsah. To znamená, že mu to něco sděluje, ta informace. A dneska lidi nejsou zvyklí číst, oni jsou zvyklí vnímat jenom obrázky, jsou zvyklí vnímat krátká sdělení z internetu, ze sociálních sítí a podobně. A když ovládnete tohle prostředí, tak prostřednictvím těch takzvaných memů ty lidi velmi rychle zpitomíte. Babiš je zločinec. Fajn, všichni opakují, Babiš je zločinec, musíme se ho zbavit. Nikdo se neptá proč, protože si není schopen pochopit a porozumět ekonomickým ukazatelům, není schopen porozumět a pochopit tomu, co se děje, není schopen porozumět a pochopit tomu, kdo tady skutečně vládne, protože není schopen pochopit realitu současného světa. A není schopen si vytvořit vůbec podmínky pro to, aby v něm mohl reálně existovat. Protože dobře, on bude existovat, bude mít krásný barák, který si pořídí na hypotéku, bude jezdit, já nevím, dvakrát, třikrát ročně k moři, do momentu, než to tady zabalí firma zahraniční, pro kterou pracuje. Ale banka se ho nebude ptát, jestli to zbalila firma, která tady pracuje. Tam mu prostě tu nemovitost sebere, když nebude platit. Jo? Ale to bude už pozdě, až tohle to pochopí ty lidi, kteří tohle to dělají. Že je potřeba vytvořit stabilní ekonomické prostředí, stabilní bezpečnostní prostředí. Jim to nevysvětlíte, protože oni myslí tady a teď. Nikoliv na budoucnost sebe a svých dětí. To je obrovský problém. Je to problém, ano, je to problém. A máte naprostou pravdu s tom, že většina, velmi mnoho lidí nedokáže pochopit psaný text, ale on i vyslovený text neumí pochopit, protože některé dotazy, které mi chodí, tak nad nimi jenom kroutím hlavou. Ale pojďme na další téma. Já jsem se doslechl, a to je moje otázka, musím to rozvést, že to načasování té v uvozovkách zrady Prigožina se velmi shodovalo s cvičením Air Defender a on měl údajně připravit půdu pro vpád těch vojsk NATO do Ruské federace. Já osobně se domnívám, že to bylo trošičku nějak jinak. Nicméně by mě zajímalo, pane Štefec, co je to vůbec za člověka ten Prigožin? Já jsem ho předtím, co vůbec neznal, jo? My jsme o něm nevěděli. Co to je za člověka? Ten teďka víme, že se ulítnul svým vlastním tryskáčem do Běloruska, tam se schovává, vím, že má být volán k zodpovědnosti, ale není to jenom hra tajných služeb? Tak, podívejte se, té situaci v Rusku fakt jako moc lidí nerozumí. Tam málo kdo si uvědomuje, že třeba Putin má skutečně poměrně velkou opozici a tu opozici má především mezi těmi oligarchy, kteří tam vlastní spoustu majetku a kteří byli a jsou
pupeční šňůrou svázaní se Západem. Ano, vím. A samozřejmě oni dělají vše proto, aby Rusko jako takové, tak jak ho vidí Vladimír Putin a lidi kolem něj, aby skončilo. To znamená, aby skončilo jako nezávislý stát s vlastní kulturou, s vlastním jazykem. Podívejte se, my dneska, když jdete po Praze, tak prakticky nevidíte český nápis. Ne. Všechno je anglicky. Ano. Čili my v podstatě tady máme, přejímáme řeč okupační mocnosti, přesně tak, jak se to po nás chce. Dneska děcka mají vlastně ve škole vlastně někdy od půlky druhého stupně už mají angličtiny stejně jako češtiny. Takže to jsou věci, které jsou svým způsobem, to ruština nikdy nebyla, takže vybyla. Ruštinu jsme měli jednu hodinu týdně, jo, co já si pamatuju. A rozhodně nebyla na úkor češtiny třeba. Takže dneska my, a to není o světovosti, jo? To není o světovosti, to je o tom, že se rozpouštíme jako národní identita, všechno, co tady bylo národní, a já to vidím i na jiných zemích, kam jezdím. Stává se z nich takovéto standardní želé, kde je, všichni umějí anglicky, všude koupíte pizzu, nekoupíte tam žádný národní jídlo standardně, koupíte tam pizzu, koupíte, dostanete European breakfast, to znamená vločky k snídani, jo, tam si můžete dát, já nevím co, všechno, jogurty a tak dále. Národní jídla vám tam nikdo nenabídne a samozřejmě všechno, co vidíte, je klasický klišé toho západu. A takzvaného západu ztrácí se to po celém světě prakticky. A Rusko řeklo, hele, tak to ne, tohle se nám nelíbí, my si chceme zachovat. A samozřejmě všechny, veškerý zisky a všechno z toho jde těm takzvaným západním zemím. To bylo taky klišé. Ano, vydělávali na tom v první řadě Američani, pak Britové, potom na tom samozřejmě vydělávali Němci a všichni ostatní. Jenže tady se řeklo, hele, takhle to nechcem. A přistupuje k tomu stále víc, čím dál tím víc zemí. To je taky jeden z těch důvodů. Na tom prohráváme my jako Západ na Ukrajině. A na tom prohrajeme. Že dneska, ne za Ruskem, ale za touhle myšlenkou, odpoutání se od Západu a od toho parazitického systému, na kterém my, já už musím bohužel dneska říkat my, protože my tam také patříme. To od toho my jsme samozřejmě vysávaní, jo? My jsme parazitovaní, ale v reálu patříme k celému Západu, který parazituje na tom zbytku světa nebo parazitoval a bude parazitovat čím dál tím méně, protože mu to bude zakazováno. Protože když si vezmete, tak dneska za tím Ruskem, proti Rusku stojí prakticky 50 zemí. Ano. A za tím Ruskem stojí těch zemí čím dál tím víc. Čína, prakticky přes polovičku afrických zemí. Arabské státy se naprosto otevřeně připojují k BRICSu a tak dále. A najednou ten Západ zjistil, že zatímco se domníval, že s tím Ruskem prostě zatřepe, ono se rozsype, jo, že tam lidi nevydrží to, že najednou nebudou mít nejnovější iPhony a že nebudou mít tohle a tamhle to. Za prvý to nefunguje úplně tak, jak si to představovali, a za druhý to Rusko se na to dlouhodobě připravovalo. To, že se stalo v uplynulých 10 letech s dovozce pšenice absolutním vývozcem, tak to taky něco o něčem svědčí. Dovozce vepřového masa se stalo vývozcem vepřového masa. Dneska Rusko je schopno v plném rozsahu nahradit ukrajinský vývozy potravy nebo pšenice. Mimochodem, dneska vyběhla velmi zajímavá zpráva, kterou jsem se dočet, že zástupce komisaře pro potraviny vlastně Evropské unie jednoznačně prohlásil, že ukrajinské obilí není vhodné jako základní potravina pro lidi. Jo, v Evropské unii, protože neodpovídá unijním standardům, zatímco naše vláda, na rozdíl od těch vlád kolem nás, které odmítly ukrajinské obilí, prohlásila, že to obilí je bez jakéhokoliv problému konzumovatelné. Co si má myslet o odpovědnosti lidí v této vládě vůči nám občanům? Co si mám myslet o kvalifikaci ministra zemědělství pro Boha, jo, který prohlašuje, že nikdo nemusí mít strach. Takže to jsou věci, a teď, když se, já se samozřejmě přes tohleto vracím k tomu Prigožinovi.
tohle má konkrétní samozřejmě své konsekvence, protože to Rusko, Putin a ta jeho parta kolem něj se potřebuje vyrovnat s těmi lidmi, kteří tohle to podporují. To znamená, to, ten prozápadní element, protiruský, de facto protiruský, element, který jde proti ideji toho, vlastně toho putinovského křídla, vybudovat Rusko jako nezávislou zemi se samostatnou ekonomikou, samostatnou měnou, která bude schopna a s níž budou schopni a ochotní ostatní obchodovat, aniž by ho nějakým způsobem ohrožovali, aniž by ho ponižovali a tlačili ho do úrovně dodavatele a spotřebitele druhé a třetí kategorie, ve které jsme dneska my. A to se samozřejmě dělo, protože to se stalo na Ukrajině. Ukrajina dneska není, ta neexistuje jako stát. Ukrajina je pouze název, to je fikce. Ano, ale existuje jako nástroj Západu pro boj s Ruskem. A samozřejmě v jejím čele není Ukrajinec, ale člověk, kterému v podstatě na Ukrajincích vůbec nezáleží. Jednoznačně. Takže z tohohle pohledu Rusko se tomu chtělo vyhnout. A jeden z těch kroků, jak se tomu vyhnout, bylo odhalit ty lidi konkrétní, kteří chtěli nebo chtějí toto směrování Ruska a zabránit vlastně vybudování nebo obnovu té ruské říše, kterou vidí před sebou Vladimír Putin. Ne jako říše, která... Protože Rusko, co já si pamatuju, tak tady v Evropě, na území staré Evropy, Rusko snad nikdy nezahájilo jakoukoliv válku. Taky nevím, že by zahájilo válku. Na rozdíl od Německa nebo Francie, jo, tady Rusko nikdy žádnou válku nevyvolalo. To je realita, to prostě zase není to nějaká rusofilie, ale to je konstatování faktu. A já vždycky říkám, my jako malá země musíme být opatrní vůči všem velkým zemím. Ať je to Rusko, nebo Amerika, kterou dneska označujeme za spojence, ale Amerika nás naprosto jednoznačně zneužívá ve svůj vlastní prospěch, ať už v oblasti vědy, nebo techniky. Cokoliv se tady vytvořilo, kam přišli Američané, všechno oni si to napatentovali. To, co my jsme neměli patentované, nebo bylo schráněno patent jenom v Evropě, oni si to zapatentovali na nejvyšších úrovních ve Spojených státech a tak dále. A my dneska nejsme schopni obnovit výrobu spoustu věcí, anebo naši věci naopak jsou přetahováni ve Spojených států a místo ve prospěch České republiky působí ve prospěch Spojených států, protože tam z té jejich práce jsou potom obrovské zisky, ať už to jsou léky proti Alzheimerově chorobě nebo kosmetické přípravky na bázi kyseliny hyaluronové a tak dále. To jsou věci, za kterými stojí čeští vědci. Ale Česká republika z nich nemá ani houby. Všechno vlastně jde americkým, vlastně obrovským americkým korporacím, které na tom bohatnou. Ano, tam je jasný příklad, je mikrovlnná trouba, protože mikrovlnnou troubu vymysleli čeští vědci a protože jsme neměli tolik peněz a nebyli jsme schopni to zapatentovat, no tak jsme to zapakatel prodali a zapatentovali to Japonci a Američani. A my z toho máme prd. A teď si představte ten obrovský vědecký potenciál, ty obrovský přírodní zdroje v Rusku, které samozřejmě jsou vlhkým snem Britů, jsou vlhkým snem Američanů a všech ostatních západních zemí, které by samozřejmě na nich vydělávaly neuvěřitelné peníze. To, že se snaží právě tohle Putin zachovat pro to Rusko a ve prospěch těch lidí, kteří tam žijí, tak to je to, to byl ten důvod, ať už tedy té speciální operace, protože on věděl, Putin věděl a věděli to všichni rozumní lidé, já jsem o tom psal už někdy od roku hned po Majdanu, protože já jsem byl po Majdanu na Ukrajině, viděl jsem tam tu situaci. Bezprostředně, jak říkám, ještě na Majdanu, na samotné Majdanu ještě hořeli v ohně v té době. Tu situaci jsem tam zažil a říkal jsem, když jsem se vrátil, tak jsem napsal článek a napsal jsem tam v něm, protože jsem to fakt vnímal, že tohle všechno povede k válce s Ruskem. A typoval jsem to, že ta válka s Ruskem začne nejpozději v roce 2000,
2022 až 2024. Takže jsem se trefil, což bylo 8 let před tím, co než začala ta takzvaná speciální operace. A to byl jeden tah a ten druhý tah, podle mého názoru, naprosto geniální šachový tah, byla ta takzvaná Prigožinova spoura. Samozřejmě, Prigožin je člověk, který se v určitém okamžiku dostal do popředí jako určitý symbol toho, čemu se říká Wagnerovci. Wagnerovci je zase karta, zahraniční karta Ruska, Ruské federace, s níž ona v současné době, nebo už dlouhodobě, někdy od toho roku 2015, jestli se nepletu, i když ty větší výsledky se objevily až někdy na tom přelomu těch desátých a dvacátých let, vlastně začaly působit v tom zahraničí, začaly působit v afrických zemích, v Latinské Americe někde a začaly tam vlastně pomáhat těm místním režimům vytlačovat západní vojenské kontingenty, které tam takzvaně dohlížely na jejich bezpečnost, takzvaně cvičili jejich armádu, ale ve skutečnosti tam hájili zájmy svých zemí. Víš například Mali, kde jsme hájili zájmy Francie i my, aniž jsme z toho cokoliv měli. Přesně. Takže oni vlastně tam na vojenské bázi pomáhali tomuhle. Projevili se, prošli perfektním výcvikem v Sýrii, kdy oni vlastně působili v Alepu a tak dále, kde se naučili zásadám toho gerilového boje ve městě. Čím se stali velice zkušenou skupinou a v té době se Prigožin stal jejich symbolem, protože podle mého názoru ta skupina Wagnerovců vznikla pod záštitou buď GRU nebo jiných tajných služeb, jiné tajné služby Ruské federace. Původně. Protože oni věděli, že potřebují mít vycvičené jednotky, vycvičené lidi, kteří budou schopni cvičit vojáky, kteří půjdou do té války, o které se vědělo, že dříve nebo později začne. Tak a teď potřebovali nějaký konkrétní symbol a tím symbolem se stal právě Prigožin. A podle mého názoru Prigožin je věrným člověkem, který je absolutně věrný Vladimíru Putinovi. A vždycky jsem říkal, že to je neskutečný vlastenec. On se tak vždycky projevoval. A samozřejmě to, že tepal ty jakoby nesprávnosti, které tam probíhaly během té operace, to, že ta ruská armáda neuměla bojovat, to je realita, ona neválčila. Ona se na to ani nepřipravovala nějak zásadně. A najednou se dostala do situace, kdy byla ve válce. Takže tam samozřejmě mnoha věcí nefungovalo. Nefungovala logistika, velitelé neuměli velet, lidi nebyli připraveni na to válčit tímhle způsobem moderním. Samozřejmě výcvik tam probíhal, ale nejlepší výcvik je válka pro bojovníky, pro válečníky. Takže Prigožin dneska disponuje, nebo tahle ta skupina Wagnerovců, mimochodem, víte, co je zajímavé, oni, Wagnerovci, jsou nájemní vojáci, jsou to, dalo by se říct, žoldáci. Stejně, jako byli žoldáci Mozart, to je ta parta, co přijela z Ameriky válčit vlastně s Wagnerovcema. Pobyli zde jen krátce, dalo by se říct, na Ukrajině, a zbalili se a vypadli z jednoho prostého důvodu. Jejich základní motivací těchto amerických žoldáků jsou prachy. Ano, ano. A když jste žoldák, tak si samozřejmě nebojujete za ideu, bojujete čistě za prachy. Jo? To znamená, když jste klasický žoldák západního střihu, takže jdete někam, kde máte určitou šanci, že ty prachy, které si vyděláte, že se dožijete toho, že si je budete moct užít. Jo? Ale nejdete do řeže, kde je obrovská pravděpodobnost, že se potom tak nevrátíte. A oni, když se srazili s těma Mozart, s tím Wagnerem, tak zjistili, že to nejde, protože Wagnerovci mají ještě jednu věc navíc. Jsou to fanatici v úvozovkách, možná dobrým, pro nás možná špatným, ale jsou to fanatici, kteří stojí za svým velitelem. Prigožin je pro ně samozřejmě symbol, ale Putin je pro ně modla v mnoha ohledech. A oni jsou fanatici ruského Ruska. Rusko first, dalo by se říct. Rusko pěrvoje. Tak jak je Amerika first, tak tohle je Rusko pěrvoje. A oni jsou fanatici tady této myšlenky.
A na rozdíl od těch amerických žoldáků, oni mají ideu. Ano. A samozřejmě mají perfektní výcvik. A ten jejich pochod na Moskvu, tak jak byl organizován, jak tam se překopávaly silnice a sestřelovaly se letadla, tak neskutečně uvolnil Putinovi ruce. Protože tady se samozřejmě viděl jste to, jak se to rozběhlo. Jak ano, tam, ano, viděl. Ne, Lipánek, Lipavský, oni mu říkají Lipánek. Pan minister zahraničí, já říkám, kdyby tam byl Osel, jak svého času dosadil, tuším, Caligula koně, že jo, do Senátu. Ano. Tak kdyby tam byl Osel, vyjde to na stejno. Neměli jsme 3 měsíce ministra zahraničí, nic se nedělo. Takže svýho času teda. Takže pan Lipavský okamžitě vystoupil, jak je Rusko nestabilní a tohle. A najednou se ukázalo, že to Rusko naopak to stabilizovalo. Stoupla podpora Putina. Wagnerovci se přenesli do Běloruska, značná část. Dost dlouho ještě probíhal nábor. Oni teď teda tvrdí, že ho zastavili, aspoň teda v Rusku, ale probíhá v Bělorusku. Bude probíhat výcvik ukrajinské, teda běloruské armády podle standardů, které mají momentálně právě Wagnerovci. A samozřejmě ty Wagnerovci v těch počtech, dneska se mluví o tom, že jich je tam zhruba 8 tisíc. Myslím si, že jich bude postupně víc. Oni tam budujou dočasný tábor, ale tam podle mě vzniknou objekty úplně jiného charakteru. Budou víc rozptýlení. A samozřejmě budou tam mít i, podle mě i svoje rodiny, ale nemá to vůbec nic společného s tím, že by Prigožin byl nějakým způsobem stíhán nebo něco podobného. Že to už, tam už bylo de facto vše odpuštěno, vrátili mu zlato, vrátili mu účty, co měl, mu odblokovali a tak dále. Takže a to, že v určitém momentě, když to vypadalo, že ten Prigožin do ty Moskvy dotáhne a bude... On říkal, že bude, on totiž, všimněte si, tam nepadlo jediné slovo ze strany Putina proti Prigožinovi. Byli tam jmenováni lidé, kteří škodí Ruské federaci. A ze strany Prigožina nepadlo ani jednou něco, že by chtěl Putina svrhnout. No nepadlo, ano. A bylo, že chce se zbavit, že chce zbavit Rusko těch lidí, kteří vlastně dělají zlé. Takže spousta lidí spanikařila a uletěla do zahraničí na západ. Spousta lidí se odkopala tím, že začala, že prostě zmizeli z Moskvy a podobně, i z generálního štábu a podobně. A jedním z těch organizátorů po té vojenské linii byl podle všeho Surovkin, který zmizel na určitou dobu z oběhu, ale nic nenasvědčuje tomu, že by na tom byl špatně. Podle mého názoru se stal buď stínovým náčelníkem generálního štábu, nebo stínovým ministrem obrany. Protože oni Šojgua nezbavili funkce, nezbavili funkce ani Gerasimova, ačkoliv tvrdím, že to jsou staří pánové, kteří tam dneska nemají co dělat. Ale oni stále fungují jako symbol určitý. Takže ano, dojde k obměně, ale co je podstatné, došlo k obrovské obměně na nižších úrovních právě tady těchto institucí. Ať už generálního štábu nebo ministerstva obrany, a dochází k ní. Jo, taky teď, v současné době. Není to na úrovni stalinských čistek, když Stalin čistil armádu, tak spoustu lidí postřílel. Tady jde o to, že oni ty lidi prostě propouštějí a nahrazují je jinými s vojenskými zkušenostmi. Objevili se tam právě i lidi od Wagnera a podobně. Právě on, ten Prigožin, požadoval odstoupení Šojgu a Gerasimova a potom se zase objevilo jméno Surovkin a ten, že taky zmizel, že neví se, kdo co je, to co a jak je. Takže jestli tomu všemu rozumím dobře, oni se díky tomuhle tomu Prigožinovi odkopali ti z těch nohsledů oligarchů, který by chtěli Rusko zničit, čímž dali v podstatě volnou ruku Putinovi, aby si to s nimi vyřídil a upevnil svou moc, protože já jsem nedávno četl, že poté, co skončila tažení na Moskvu toho těch Wagnerovců, tak stoupla Putinovi preference. Asi o 4. Až na 90%. Ano, až na 90%.
Takže proto jsem se tady domníval v té otázce, jestli tam to nešlo v podstatě o hru tajných služeb, aby se odkopali všichni ti, kteří to nemysleli s tím Ruskem dobře, ti mocní, a zároveň byli u Lizu. No samozřejmě. A jak to všechno, ještě máme 4 minuty, pane Štepec, jak vidíte, že to všechno dopadne? No, rozhodopádně. Já byl jsem kdysi optimista zase, jak už jsem říkal, byl jsem optimista, který končil obvykle svoje takovéhle projevy nebo nějaká vystoupení slovy a buďte v klidní, po válce bude líp. Dnes to už to neříkám, protože vím, že ta válka, která vlastně, víte, to je otázka obrovská, protože Evropa, v Evropě probíhá válka. V Evropě. Nemluvím teď o Rusku a o Ukrajině. Jejím zásadním projevem je to, co se stalo ve Francii teď. Ve Francii, v Belgii a ve Švýcarsku. Kdy tam vlastně i v Belgii a ve Švýcarsku došlo k těm nepokojům. Jak nám tady říkají, že to jsou lidé, kteří protestují proti zabití. Ne. Jsou to normální vzbouřenci, kteří testují svoji sílu, své schopnosti, učí se a testují francouzskou, belgickou, švýcarskou policii a ochotu a odolnost obyvatelstva. Protože v současné době je ve Francii více než 10% muslimského obyvatelstva. A teď si vezměte, to, o tom se u nás vůbec nikde nedočtete. U nás se ještě donedávna popírala jakákoliv existence no-go zone kdekoliv na světě. Dneska už se to nepopírá, protože to může nepopírat jenom debil, který opravdu se do ty Francie nejde podívat. Jo. Okolo Marseille, prakticky celá ta obrovská oblast Marseille je víceméně muslimská. Ano, ano, ano. Existuje tam naprosto regulární polovojenské jednotky, vyzbrojené i těžkou technikou, respektive vyzbrojené technikou, kterou lze namontovat například na pikapy okamžitě a podobně. Vyzbrojené protitankovými a protiletadlovými zbraněmi, která navíc dostala impuls výzbrojní se zbraněmi, které se objevily na černém trhu v souvislosti s Ukrajinou. Mimochodem i našimi médii proběhly americké ostřelovací pušky, které byly dodané na Ukrajinu a byly zabaveny ve Francii v souvislosti s těmi nepokoji. Tam bylo vidět ti, co stříleli na těch ulicích do vzduchu, ti stříleli z kalašníkovů, kolik žádných zbraní zabavených policií. Takže ano, je to test budoucí občanské války a je to vytváření strachu mezi řadovým obyvatelstvem, protože tam docházelo ke znásilňování, k rabování, zapalování automobilů a všeho možné. Oni tvrdí, že to utichá, že už jsou unaveni tyhle ty lidé. Oni nejsou unaveni. Buď nabírají sílu, anebo prostě už to stačilo, už dostali pokyny od svých imámů, že už to stačilo a zase příště. Příště to bude zase o něco větší. Ano, ano, ano. Se zvětšuje tady. Ta amplituda toho, tam se čeká jenom vždycky na nějaký signál. Čeká se na něco, co to startuje a bez ohledu na to, co, jaké jsou zájmy těch lidí tam, tak samozřejmě tohle se vždycky nějakým způsobem zvrhne. Takže ano, v Evropě probíhá válka, bude snaha ji přenést k nám, právě na základě toho, co tady podepsal pan Rakušan. A ona se to tady objeví. Už se to objevuje. První náznaky už tady jsou. Znásilnění, vraždy, to už tady bylo. A samozřejmě je tady další problém, že tahle ta válka, která se vede na Ukrajině, oslabuje Evropu. Oslabuje ekonomicky, vytváří tady chaos a otvírá cestu téhle válce, té druhé válce, té velké, vnitroevropské, o které se zatím tady vůbec nemluví. Ale pane Štefan, já bych... Vím, že už je čas. Já bych si o tom rád totiž popovídal víc, jako o tomhle tom, co jste teďka říkal.
Abychom to, Dobře. abyste to mohl trochu rozvést potom po přestávce, bych mohl poprosit. Šířej? Ne, šířej jsem o tom nepojednal. Jo? Dobře, tak jo, takže to necháme po přestávce. Po přestávce, protože to je velice zajímavý, to, ta druhá válka v té Evropě. O tom se opravdu nikde nemluví. O tom bychom si měli, tady bych si rád vás poslechl váš názor. Takže Dobrá. Ve čtvrt na devět se budu těšit opět naslyšenou, ano? Tak jo, naslyšenou. Máme po přestávce a já volám pana Jaroslava Števce, slyšíme se. Tak pan Števec ještě není u strojů, tak doufám, že nám nevypadl signál, protože to, o čem začal hovořit, je velice zajímavé. Já už to tady říkám na Svobodném rádiu velmi dlouho, že v podstatě ta řízená migrace těch muslimských imigrantů, takže není nic jiného, než že invaze na ovládnutí Evropy. A podívejme se na Velkou Británii. Oni mají taktiku, že nejdřív strach, atentáty, násilí, potom přečíslení obyvatelstva a dneska Velká Británie má 8 největších měst už starosty muslimy. Takže tohleto se právě obávám, a říkáme to tady dlouho, obávám o celou Evropu. Tak já zkusím pana Števce zavolat telefonem. Není potřeba, já už jsem tady. Aha, já myslím, že nám to vypadlo. No, ono to vypadlo, já jsem zkusil nastavit nový jiný mikrofon, ale jak se zdá, tak se to nepovedlo. Takže jsem to musel vrátit zpátky. Aha, takže ještě jednou dobrý večer. Já jsem teďka právě hovořil, nevím, jestli jste to slyšel, o tom, že o tom, co se začal vyprávět před přestávkou, tak já to tady říkám už hodně dlouho, že ta migrace, řízená migrace, která sem je řízená na té Evropy, tak není ničím jiného než invazí na zničení Evropy a zničení evropské civilizace. Tak jak vy vidíte tu druhou válku v Evropě, která probíhá naprosto bez zájmu médií, myslím mainstreamových? Tak já se tímto svým názorem dlouhá léta nijak netajím a už mnoho let upozorňuji na to, že tady dochází vlastně k míchání dvou absolutně neslučitelných kultur. Oni ty kultury jsou slučitelné, pokud existují vedle sebe, ano. Ale každá ve své vlastní oblasti. Samozřejmě dá se obchodovat s arabskými zeměmi, dá se s nimi bez jakéhokoliv problému kupovat od nich ropu, dá se od nich nakupovat některé věci, které oni chtějí. Samozřejmě dá se jim prodávat spoustu věcí, protože arabská kultura je kulturou trhu a není kulturou výroby. To je obrovský rozdíl mezi našimi kulturami a tenhle rozdíl se nikdy nesmaže. Navíc islám a křesťanství, byť po postkřesťanského charakteru, které v současné době panuje v Evropě, je také neslučitelné vzájemně. Čili ono stačí, když vlastně k nám přišlo obrovské množství Ukrajinců, ani jejich kultura a vzdělání a výchova nejsou slučitelné s tím naším. Ano, no, vidíme to. To vidíme v Brně a v Pardubicích, jsme to viděli. Ono to, tohle jsou možná nějaké vnější projevy, ale vnitřně se to projevuje úplně jiným způsobem a o tom se nedozvídáme z médií absolutně nic. A to, že se tady objevují konkrétní výstřelky, to vidí spousta lidí kolem sebe a aniž si uvědomuje, že to je všeobecný jev ve společnosti. Já tady vidím běžně v poslední době jezdit třeba vozidla, která řídí opilí ukrajinští, já nevím, jestli to jsou pracovníci nebo dělníci, nebo jestli to jsou prostě jenom tlupy, které tady žijí z nějakého důvodu, protože utekli. Já chápu, že nikomu se nechce umírat a že raději utečou do zahraničí. To
Teď nedávno zrovna tady proběhlo, myslím včera, kolik lidí už se utopilo při pokusech přeplavat z Ukrajiny do Rumunska nebo do Moldávie. A já tomu rozumím. A rozumím také tomu, že ty lidé tady prostě nějakým způsobem existují, ale bohužel oni si sem přinášejí i svoje zvyky. A ty zvyky ne vždy jsou kompatibilní s našimi zákony, s naší kulturou, s našimi zvyky a s našimi vlastně s našimi historickými zkušenostmi. Ano. Takže navíc ta výchova, která tam probíhala už od těch 90. let, k tomu Ukraina first, ten nacismus a nacionalismus tam jednoznačně existuje, to nikdo nezakecá. I kdyby se pan vlastně, kdyby se tady pan Rakušan, nemůžu mu přijít na jméno, kdyby se tady pan Rakušan na hlavu postavil a já nevím, pozavíral každýho, kdo by zmínil, že na Ukrajině existuje nacismus a nacionalismus, tak ten tam existuje a reálně existovat bude a ty důkazy jsou zcela jednoznačné. Ano. Takže ano, takhle to je a my jsme si sem bohužel bez jakékoliv kontroly, mluví se o tom, že tady je zhruba 400 tisíc Ukrajinců, podle mého názoru jich je minimálně, co sem přišli teda potom v tom loňském roce, minimálně o 100 tisíc víc a samozřejmě musíte připočíst ještě dalších minimálně 100 až 150 tisíc těch, kteří tady už byli. Toho má úplně pozitivní vztah k těm, co přišli. Právě z těch důvodů, že mnoho z nich uteklo před tím, co tam bylo. Takže je to taková ta situace velice zajímavá a samozřejmě tohle všechno vytváří podmínky pro to, aby v Evropě došlo ke srážkám mezi stávajícími obyvateli, mezi starou sedlíky nebo domorodci a mezi těmi, kteří sem přicházejí, protože my se nebudeme chtít vzdát všeho, ačkoliv jsme neustále utvrzováni v tom, že tady inkluze a že tady musí existovat nějaký LGBT, že tady musí existovat nějaká prostě znášenlivost a jak oni tomu říkají, že samozřejmě tolerance. Ne, že tady že bude trestána ta před něco nenávist, jo? Že když vlastně jakoby projevíte názor, že něco je špatně z toho, co jsem tady jmenoval, takže vás můžou za to zavřít. To je žádná svoboda slova, tady se kašle na ústavu, kašle se tady na listinu základních práv a svobod a právo začíná být vykládáno lidmi v mnoha ohledech, kteří na to kašlou taky. Ano, bohužel. Je to tak, bohužel. Ale samozřejmě já chápu, že tohle... Takhle, abych to uvedl na pravou míru, to byl samozřejmě vtip, co jsem teď řekl, že jo? Rozumíme si, protože to jsou věci, které lze postihnout, takže já to pojmu jako vtip, že jsem to teď řekl, ale na druhou stranu si myslím, že mnoho lidí s tím určitě bude souhlasit, že ne všechno je v pořádku a ne všechno funguje tak, jak bychom si za prvé představovali a za druhé by to bylo skutečně v souladu s českými zákony, právem, ze ústavou a s listinou práv a svobod. Pane Štefec, já to vím z vlastní zkušenosti. Já vím. Takže zrovna dneska jsme na rozkaz, příkaz, nám zase přišel papír, na příkaz soudu jsme museli zveřejnit na 90 dní, nabylo to právní moci, tak jsme museli zveřejnit rozsudek v kauze Katyně, přitom to byla akademická debata. Všichni právníci, ozývali se mi i naši posluchači s právníci, tak tvrdí, naši právníci to tvrdili, nebyl na naplněná skutková podstata trestného činu, byli jsme odsouzeni, protože jsme museli být odsouzeni a měli být odsouzeni. Takže přesně potvrzuji slova, která se tady říkal. No já to nebudu rozebírat, ale problém je v tom, že pojem popírání genocidia v podstatě není ani v českém právním řádu. To je takový zajímavý detail. Ale to nic, to nebudeme teď rozebírat, bavíme se o jiných věcech. Ano, bavíme se o té druhé válce. O té druhé válce
A samozřejmě to, co se tady postupně vytváří v Evropě a co je snaha implementovat co nejdříve i do těch zemí východní Evropy, které mají 40-letou ztrátu, díky tomu, že nás tady devastoval celou dobu komunismus, tak vlastně se to velmi rychle, je bude snaha to velmi rychle přenést k nám a ta snaha bude právě spočívat v tom, že sem budou eskortováni ti, kteří budou největší grázli, budou to lidi, kteří nebudou vyhovovat ani tomu západu a budou samozřejmě sem, co by, my budeme fungovat, jako svého času fungovala Austrálie, kam se posílali největší grázlové, největší lumpové, a byla tam vlastně trestná kolonie. Takže my budeme pro tyhle lidi fungovat jako trestanecká kolonie, ale budou na svobodě. Čili my budeme obrovský koncentrační tábor, kam budou soustředováni tyto nepohodlní lidé, pokud možno co nejrychleji a v co největších množstvích. Takže vidím to asi tak, a nebudou mít zpáteční jízdenku do těch zemí, ze kterých byli eskortováni, protože tady nebude problém asi na tom západě bez ohledu na jakýkoliv Schengen zavřít hranice a tyto lidi tvrdě stírat a prostě vytvořit hraniční kontroly a tak dále. Takže vidím to asi tak. Staneme se okupovanou zemí nebo okupovanými zeměmi, my, co jsme prohráli tu studenou válku, staneme se okupovanými zeměmi, to už jsme se víceméně stali, exploatovanými koloniemi, to je terminus technicus, který si můžete najít bez jakéhokoliv problému i na blbé Wikipedii, a staneme se samozřejmě i trestaneckými koloniemi pro odklad tady těchto největších lumpů, aby jsme co nejrychleji ten západ dohnali v tom, aby se místní lidé, abychom se my, jako lidé, kteří zde žijeme, začali bát, začali propadat nihilismu a byli ochotni udělat cokoliv, co se po nás bude chtít, bez řečí, a jenom to obrečeli a nechali ze sebe dělat, prostě ze sebou vorat a dělat ze sebe voli. Tak jasně. Tak. Máme tady telefonát s dotazem, takže já ho vemu. Dobrý večer, slyšíme se. Slyšíme se, dobrý večer, tady je Bohdan ze Slezska, zdravím. Zdravím, Bohdane. Do studia a zdravím i pana skvělého Jaroslava Števce. Chtěl bych mu i dneska budu jen poděkuju a že se budu loučit, že za jeho skromnost a erudovanost v informacích, protože má, jeho informace mají hlavu i patu a je velmi jako lidský a i skromný a hodně vzdělaný. Děkuji mu, že je host na svém radiu a přeju všem dobrý večer a děkuji za všechno. Perfektní pořad. Jinak budu poslouchat s otevřenou pusou. Naschledanou. Naschledanou. Takže tam okay, děkuji moc. Tam nebyl dotaz. A já musím potvrdit, že lidi vás žádají velmi, velmi hodně, protože to vysvětlujete tak, že to každý rozumí a každý pochopí. Skvělý pořad, ano. Tak vážení přátelé, můžete psát SMSky na telefon, to jsem neřekl, omlouvám se, 731-720-756 a už tady nějaké jsou, tak já se podívám na první dotaz. Dobrý večer. Existuje vůbec nějaká vlastenecká strana, která bude za nás kopat? Ptá se Milan z Prahy. No, vlastenecká strana. Co je vlastenecká strana? Víte, to je jeden obrovský problém. Kopat za koho? Kopat za lidi? No, ono to není tak jednoduché. Vlastenecká strana, která bude za někoho kopat, musí být strana, která bude, nebo musí to být určitá skupina lidí, která bude ochotná a schopná převzít vládu. A já už jsem to tady několikrát říkal, ono, víte, já bych klidně mohl říct, ano, bude to SPD, nebo bude to Trikolora, nebo bude to tato ta strana. Takhle to nefunguje. Já vždycky, když tady takhle přijde na tohle dotaz, tak říkám, podívejte se. V 70. letech byl Izrael v podobné situaci jako Česká republika. A nebo můžeme to použít klidně i příklad Maďarska. Ačkoliv já tam mám na tu situaci svůj vlastní názor, který ne zcela koresponduje s názorem mainstreamu nebo s tím, co se propaguje v mainstreamu, ale má to samozřejmě svoje výhody. Maďarsko bylo vždycky svoje. V 70. letech po vyhrané válce s Araby a tak dále byl Izrael na rozcestí. Existovalo tam neskutečné množství stran, straniček, hnutí,
z nichž každé vidělo, že to někam, prostě, že to je špatně a že ten Izrael se musí někam pohnout, jinak přestane existovat. A to není jednolitá země, jak si představujete. Vidíte to konec konců sami, že tam jsou vlastně nepokoje v ulicích lidí a tak dále. Z různých důvodů. No a tehdy se objevil člověk, který sjednotil tyhle strany a vytvořil stranu, kterou nazval Likud. Ta strana Likud, která vznikla právě sloučením mravenčí prací, objížděním, a vznikla na základní myšlence. Musíme zachovat Izrael jako stát a musíme zajistit bezpečnost jeho občanů. A další myšlenka byla, která se teprve teď, v současné době, se začala opravdu ukazovat, že ta myšlenka byla nosná, že se to povedlo. Musíme zvýšit porodnost, musíme zajistit, aby Židé jako národ existovali na území státu Izrael, a proto musíme mít tolik dětí, zajistit, aby se rodilo tolik dětí, abychom byli schopni přežít. To je demografická záležitost, tvrdá. To byly tři základní myšlenky, na kterých vznikl Likud. Bylo to vlastenecké, nebo to nebylo vlastenecké? Tady dneska je spousta stran, které o sobě tvrdí, že jsou vlastenecké, rádi by do sněmovny, ale nemají nejmenší potuchy, co tam dělat. Nedávno jsem seděl na velmi zajímavém jednání, kde se sešla parta lidí, kteří by rádi prosadili něco podobného. A já jsem řekl, já jsem tam teda byl nějakou dobu, poslouchal, má to hlavu patu, má to svoji logiku, to, co tam říkali, ale všichni opakovali jedno a to samé. Musíme vytvořit nějaký nový subjekt, za kterým všichni půjdou, a teď musíme nějak tam všem nabídnout, aby se účastnili z těch stran a tak dále. Takhle to nefunguje. Nikdo z nich nemá sebemenší potuchu, jak funguje sněmovna, nemají ani tušení, jak řídit stát a nemají sebemenší představu, jak vypadá reálná politika, která má směřovat k nějakým konkrétním cílům. Oni neumí definovat ani identifikovat ani ty cíle. A to je problém. Jaká strana tohle to má? Která strana to má? A nemá to SPD. Má to ANO, z mého pohledu. Hypoteticky by to mohla mít sociální demokracie. Má hluboké kořeny a existují tam lidi ještě pořád, kteří něco takového mají. Možná tohle je úplně, to, co říkám, je kacířský pro spoustu lidí, ale tak to je prostě. Ale samozřejmě jsou tady další strany, ale ty strany by se musely skutečně domluvit na konkrétní kandidáce v jejím čele, bude lídr, za kterým lidi půjdou, kterému ti lidé budou ochotni hodit své hlasy z nějakého konkrétního důvodu, protože budou cítit bezpečnostní ohrožení, budou cítit ekonomické ohrožení, jako míním tím třeba vojenské ohrožení nebo skutečně bezpečnostní ohrožení jako takové, ekonomickou hrozbu, hrozbu potravinové nedostatečnosti a podobně. To pocítíme brzo všichni, tohle. Ale problém je v tom, že já nevidím lídra, který by tohle to byl schopen udělat. V Maďarsku, ano, toho lídra našli. Našli Orbána. Ale u nás to není ani pan Fiala a rozhodně to není ani Petr Pavel, pokrytecký člověk, kterého já nemůžu považovat za svého prezidenta. Nevolil jsem ho a nikdy ho považovat za svého prezidenta nebudu. Takže takhle asi. Čili je to otázka, není to věc strany, která se za nás postaví. Je to věc strany, která dokáže definovat dlouhodobé cíle, dokáže sjednotit lidi v téhle zemi a dokáže jasně říct, o co jí jde, tak, aby zatím lidé byli ochotní. Tak a teď jste řekl jednu velkou pravdu. Protože já znám perfektně do program SPD, tvrdím, já jsem příznivec SPD, jejich volič, nejsem členem a nikdy nebudu, ale já tvrdím, že to je jediná strana ve sněmovně, která ví, jak se dělá politika, která by se mohla podílet na vládě
ale nemá potenciál získat víc maximálně jak třeba 18% hlasů. Aby měla třeba 35% hlasů, to by tady muselo dojít k tomu, jak já to vždycky říkám, že by tady děti neměly co jíst. Jo, pak by se teprve ty lidi sjednotili. Ale máme tady spoustu stran a straniček, jejichž valná hromada by se vešla do výtahu. A tyto lidé, tyto jejich vůdci, ti nikdy nepřipustí, že by měli své ego sklonit před někým a jít na jednu jedinou kandidátku. Já to furt říkám, podívejte se na vedlejší Německo a na Pegidu. Pegida nechtěla tříštit síly a tak se vzdala kandidatury ve prospěch AfD. V dnešní době je AfD druhou nejsilnější stranou v Německu, teda maximálně teda ve východním Německu, tam bývalém NDR, tam je nejsilnější. A to je přesně ono. Tady ti vůdcové, pane Štefec, nikdy to svoje ego neskloní a furt budou vznikat nové a nové strany, pak na ně vyjede špína, pak na ně a mají jedinou touhu přisát se na ten státní cecík. Z těch straniček to úplně čiší. Proto já jsem skeptický k tomu sjednocování. Vemte si jenom, že před volbami v roce 2021 SPD oslovilo 17 malých stran. Takových cípr pes tehdy bylo velký ve fóru, byli furt v televizi. Třikrát je vyzývali SPDáci, aby se s nimi šli dohodnout na jedné kandidáce. A třikrát jim ani neodpověděli. Takže já tady jsem v tom skeptický. Takže a tady je z mého hlediska jedna jediná strana, která za tu Českou republiku kope a kope za ní, ale nikdy nic zatím nemůže získat, protože má hrozně málo hlasů, hrozně málo poslanců. Pokud by těch poslanců bylo víc, pak by, aspoň podle slov Okamury, se velice rádi podíleli na vládě. Tak jdeme dál na otázky. Můžu k tomu jenom něco podotknout? No jistě, jistě, já jsem počítal, že něco řeknete. SPD není připravena vládnout. Nemá lidi kvalifikované, kteří by byli schopni vládnout, kteří by skutečně byli schopni jít do vlády, a nemá program, který by odpovídal na problémy České republiky. Já ho znám velice podrobně, ten program, a proto si to dovolím tvrdit. Nebudu to tady rozvádět, protože to není debata o programu, ale je to o jiných záležitostech. Ale co tam je z mého pohledu, co tam je skutečně zásadní, víte, dokud se neobjeví lidé, kteří pro které bude zásadním problémem absolutní totální reforma státní správy a vytvoření systému státních úředníků, kteří budou kvalifikovaní. To je dlouhodobá záležitost, ale musí to být základ programu. Nedojde tady ke změně. A já už jsem to jednou, nebo možná i dokonce dvakrát jsem to tady říkal. Stát neřídí politici. Stát řídí státní úředníci, stejně tak jako ředitel firmy neřídí firmu. Její provoz u velké firmy jsou to vždycky ti šéfové, manažeři, mistři, kteří se starají o to, aby ta firma skutečně fungovala. A když řekl pan, a to třeba teď to vyčítám, do jisté míry bych si dovolil to vytknout panu řediteli Kohinoru, kterého si jinak velice vážím, je to velice schopný člověk a manažer. Ale řekl, že zkrachovala vize, Babišova vize řídit a že se ukázala jako neživota schopnou řídit stát jako firmu. Stát musíte řídit jako firmu. Existuje, má dát i dál, je schopen vydělat, není schopen si na to vydělat a existují konkrétní zájmy lidí, kteří jsou na tom státu závislí. Jsou to, ve firmě to jsou dělníci, tady to jsou občané. Politici korigují. Ale státní úředníci řídí firmu a starají se o to, aby, nebo řídí stát a starají se o to, aby ten stát přežil do příštího století
zatímco politikům jde o přežití maximálně do příštího volebního období. A to je ten obrovský problém, který tady máme. My neřídíme svůj, náš stát není řízen, protože lidé, kteří jsou ve strukturách státní správy, nejsou kvalifikovaní, jejich práce není koordinovaná a plně podléhají vlivu politiků, kteří jim říkají, co, jak a proč, no proč jim neříkají, co a jak se bude dělat, za co a jak se budou utrácet peníze a co a jak se bude nakupovat. A to je ten obrovský problém, který dokud se nám nepovede zlomit, tak v České republice nedojde ke změně. A pokud nepřijde nějaká strana s tímto programem, ne zeštíhlíme státní správu, ne, to je blbost, tu nezeštíhlíte, ale vytvoříte podmínky pro to, aby byla funkční. A to u nás není. Není, takže... není. Ano, a tady vládnou úředníci, máte pravdu, vládnou úředníci, já to vidím i sám na sobě. Ano. Je to tak. Jdeme na další dotaz. Dobrý večer ve spolek. Pan Štefec, jako vždy skvělý, fundovaný a s přehledem. Děkujeme za rozbor. Zajímalo by mě, zda je vůbec nějaká šance ze strany USA na radikální změnu zahraniční politiky. Mám takový dojem, že nikdy nedají pokoj a budou hledat možnosti, jak rozložit BRICS. Děkuji, s pozdravem Jiří L. No tak to samozřejmě, že budou hledat možnost, jak rozložit BRICS. To je konkurence, vždycky se snažíte zlikvidovat konkurenta. No tentokrát bohužel pro Spojené státy a jak říkám i pro nás, protože my jsme ten západ, ten BRICS hraje podle svých vlastních pravidel a nehraje podle pravidel Spojených států. Ono to je všechno hodně propojené, celý ten svět. Není to tak jednoduchý, černobílý. Spojené státy samozřejmě si pokoj nedají, ani v tom smyslu, že se budou snažit nějakým způsobem ovládnout Rusko a jeho zdroje, že se budou snažit nějakým způsobem diktovat Číně svoji vůli. Oni už od toho taky trošku ustoupili. Takový ty první akce, kdy tam jezdili do Číny úředníci a vyhlašovali tam ve velkém stylu američtí, vy nesmíte Rusům tohle, vy musíte tohle. A Číňani jim řekli, a co si jako myslíte? To si myslíte, že sem přijedete a budete nám vykládat, co my máme dělat? Jo, takže tohleto období už taky skončilo, ale samozřejmě Spojené státy logicky už z vnitropolitických hledisek se budou snažit tuhletu roli hrát dál. Problém je v tom, jak dlouho jim to bude právě těmi vnitropolitickou situací umožněno. Protože politická situace a bezpečnostní situace a tak dále ve Spojených státech se zhoršuje. Narůstá počet Afroameričanů, abych to uvedl správně, Latinoameričanů, kterým na Spojených státech nezáleží. Na Spojených státech záleží v první řadě té bílé pomaloučku už čím dál tím větší menšině. Ve Spojených státech se schyluje k válce takového toho, já bych řekl, ne severu proti jihu dneska, ale toho východu vůči, jako, nebo jiho, možná jihovýchodu vůči severozápadu, kde vlastně tam sídlí na jedné straně větší převaha těch bílých lidí, kteří mají zájem udržet ty Spojené státy jako stát, tak podobně jako ty Rusové chtějí to Rusko. Oni chtějí samozřejmě taky tu svoji Ameriku, tak jak ji znali. Já tomu rozumím. Ale taky jim to není umožněno moc. Jo? A potřebují někoho, kdo praští do stolu a řekne, hele, tak, takhle to fakt dál nejde. A to se může stát. Může to být prezident, pokud bude zvolen, samozřejmě Trump. Může to do jisté míry být i další z generace Kennedyovců. Ano, Robert Junior. Robert. Ale není to, to taky není tím, že se praští do stolu, ono to bude takhle. Je to dlouhodobý proces a pro ně to taky znamená válčit s tím Deep State, stejně jako s tím Deep State bojuje dneska Putin. Mm.
Čili z mého pohledu je to ta záležitost opravdu hodně složitá. A takové to definování, on to Trump říkal velmi, velmi přesně, on říkal, hele, já vás Evropany nechám, ať si to tady vyžerete a starejte se o sebe. Jo, nám by to strašně pomohlo, jako České republice, protože já si myslím, že bychom našli tu cestu k emancipaci, tak tomu, že s tou Evropskou unii jim řekneme, pokud nebudeme dostávat ty noty přes tamhle ambasádu, že jo, takže bychom dokázali říct, hele, takhle ne, nám se to nelíbí prostě. Ale chtělo by to samozřejmě trošičku obměnit ty politiky. To bych chtěl. Chtělo by to i kvalitní lidi do vlastně i do toho Bruselu posílat. Ne takový ty jourový a podobný fanatiky, který tam prostě načuchnou tou atmosférou a dělají zle i vlastní zemi ve svých důsledcích. Takže ano, ta Amerika, já jich chápu. Chápu ty lidi, kterým jde o tu Ameriku. Ale dneska je tam obrovský kvantum lidí, kterým o tu Ameriku nejde. Jde jim o destrukci, jde jim o likvidaci v podstatě úvozovkách bílého muže, doslova do písmene. Přesně to, co vidíme v Evropě ve Francii. Takže Američani mají nemlich ty samé problémy, co Evropa. A budou se s tím muset nějak vyrovnat. A budou se s tím muset vyrovnat i na pozadí toho, že Amerika nebude tak úplně first. To je právě to, co ten Deep State nechce připustit, ale jako klasický příklad toho, když tyhle nebílí obyvatelé se uchopí moci je Jihoafrická republika. Když tam byl ten nenáviděný apartheid, tak Jihoafrická republika patřila k nejvyspělejším zemím v Africe a vůbec ve světě. Potom tam došlo ke změně, když propustili Mandelu. Vybili tam, doslova vybili bůry, ty utíkali odtamtud, buď je tam pozabíjeli, nebo odtamtud utekli, totálně zničili celé hospodářství a dnes je Kapské město například nejnebezpečnějším městem na celém světě, kde každý 3 vteřiny dochází k vraždě. A jenom proto, že tam přestal platit pořádek a začal tam chaos těch lidí, kteří nic jiného než chaos neznají. A to nás tady čeká v Evropě. No, takhle ono, víte, existuje takový příklad Kambodži, že jo, Kampučia, kde se Pol Pot ujal vlády a tam vlastně on dokázal vyvraždit neskutečný prakticky 1/3 populace. Ano. 27% populace vyvraždil. To je naprosto, co bylo naprosto šílený. A já mám kamaráda, který, respektive takhle, už jsme se neviděli asi 5 nebo 6 let, ani nevím, jestli žije, ale kamarádili jsme se a on přijel právě z Jižní Afriky. Nejdřív se odstěhovali do Švýcarska, pak se odstěhovali do České republiky, protože kořeny mají tady, on mluvil celkem slušně česky. A říkal mi jednu věc, že no samozřejmě já to nějak nepropaguju, protože u nás je zakázána propagace apartheidu a tak dále, ale vysvětloval mi principy, jak to tam vlastně fungovalo. A on tvrdil, že z jeho pohledu, dokud tam fungoval apartheid, tak byl funkční Jižní Afrika, byla vlastně prosperovala nejlépe ze všech zemí v rámci afrického kontinentu. Ano, ano. A vysvětlil mi ten princip, kdy to bylo skutečně výhodné pro obě strany, jak pro ty Afričany, tak pro ty Bělochy. Afričani sice měli svoje autobusy, měli svoje čtvrti, ale měli vzdělání zdarma, zdravotnictví zdarma, nebo jenom za minimální poplatek. A samozřejmě měli práci. Tak, práce tam byla, ano. A vlastně byl stanovený řád samozřejmě toho bílého muže, ale ten řád vlastně zajišťoval bezpečnost a prosperitu pro všechny. A ta představa,
těch Afričanů. Samozřejmě dneska už to tam taky není tak drsný, jak to bývalo. Přece jen se to stabilizovalo, protože oni ani ty okolní africké země si nemohli dovolit, aby tam byl totální binec. Oni vlastně tam víceméně ten chaos, ke kterému tam potom došlo, to byl takový trošičku obraz toho, k čemu dochází u nás. Tím, že se rozpadla státní správa, tím, že se rozpadla ekonomika, tak vlastně ten chaos je i u nás obrovský. Jak právní, tak ekonomický. My si to začínáme čím dál tím víc uvědomovat, že tady se krade ve velkým, bují tady korupce, prorůstá tady organizovaný zločin do státní správy, a to včetně ukrajinského v současné době. Stěhují se nám sem bosové těch různých mafií, nejen z Ukrajiny, ale z mnoha dalších zemí postsovětských. Takže my si tady zakládáme obrovský problém pro budoucno tím, že neřídíme věci, neřešíme je. A ono vlastně u nás to je podobné, jako když byl zrušen apartheid. To znamená, došlo k totálnímu rozpadu státní správy a k chaosu. On říkal, že se vystěhovali z té jižní Afriky, se vystěhovali poté, co mu vyvraždili kompletně dvě větve rodiny. Přišli jim zabrat farmy, takže všechny upálili, posekali mačetama, upálili je s pneumatikama na krku. Jedna jeho sestra s kompletní rodinou takhle zahynula a jeden jeho bratr s kompletní rodinou. Jo, včetně těch černochů, kteří tam pracovali na ty farmě, ty vyvraždili taky ti povstalci. A ty farmy zabrali ve prospěch státu, znárodnili si je. A samozřejmě dneska ty farmy jsou naprosto pustý, není tam nic, nikdo tam nic nepěstuje. Technika, která tam byla, tak tu buď částečně zničili, a nebo ji použili. A použili ji tak, že ji neošetřovali, takže ta technika je dneska totálně nepoužitelná, zničená. Já tím samozřejmě nechci pět chválu na apartheid a na to, že se nějakým způsobem, byla to svým způsobem totalita, ale byl to také pořádek a byla to existenční jistota pro lidi, kteří tam žili. Přesně tak to fungovalo tady u nás, ale my jsme ten pořádek nechali totálně, my jsme byli zvyklí na řád a byli bychom si schopni ho udržet, ale to, k čemu tady u nás došlo a dochází díky tomu, že se k moci dostali lidé, kteří absolutně netuší, co to je řídit stát, jenom na základě příslušnosti k něčemu, k nějakým rodinám nebo kamarádství a tak dále, a bez ohledu na to, co umí nebo neumí, tak jsme se vlastně dostali do trošičku možná civilizovanější, možná maličko civilizovanější situace jižní Afriky po zániku apartheidu a po tom, co se tam zmocnili vlády prostě neorganizované tlupy divochů bez jakékoliv znalosti a schopnosti řídit stát. Jak říkám, dneska už je to lepší, dneska přece jen už je vznikla tam vrstva nových vzdělaných lidí, kteří ten stát začínají nějakým způsobem dirigovat. Ale tady ty party tam pořád ještě mají obrovský vliv. Je to tak, no. Mám tady další SMS-ku. Dobrý večer, hovořili jste o smlouvě s USA a i o Ukrajině, tedy Banderistánu. Jistě znáte ty záběry z okupace nacistickým Německem, kdy na každém úřadě, každé instituci visely vlajky nebo prapory se svastikou. Když sledují nyní Českou republiku, jak všude možně visí žluto-modré hadry, evokuje mi to ty časy protektorátu. Až to budou američtí okupanti, nepochybně nás obohatí i o hvězdy a pruhy. To bude paráda, že? Píše Jirka z Pardubic. Trochu mi tam chybí ta otázka. Co říkáte na to, jestli nás tady obohatějí ty hvězdy a pruhy na každém baráku, jako to je teďka s tou ukrajinskýma vlajkama? No, já nevím. Každopádně naprosto tady mám spoustu přátel kolem, kteří mají na domech nebo u domu vyvěšené třeba i trvalé české vlajky z mnoha různých důvodů. A nevidím důvod, proč bych měl vyvěšovat americkou vlajku, a ještě menší důvod vidím pro to, aby na chrámu svatého Víta nebo kdekoliv jinde na hradě visely vlajky ukrajinské.
To je skutečně důkaz toho, že jsme nějakým způsobem okupováni. A my jsme okupováni. A dáváme to jasně najevo. Dáváme najevo, jaký jsme chudinky, že kdokoliv prostě si s náma může dělat cokoliv. Ale zase je to otázka vlády, vládnoucí hierarchie, party, která tady která tvrdí, že řídí tuhle zemi, protože má 108 v parlamentě a vytírá si s námi s odpuštěním zadek. Ano, přesně tak. Já jsem, co jsem cestoval v poslední době, nikde jsem neviděl vyset, a ono to je taky do značné míry specifikum Prahy, nikde jsem neviděl běžně vyvěšené ukrajinské vlajky. No je jenom zajímavost, oni dokonce pan Hřib, bývalý primátor, dneska je to radní z kompetenci dopravy, nechal nastříkat tramvaj v ukrajinských barvách a já jsem čirou okolností jel přes Prahu a já jsem viděl, že ta ukrajinská tramvaj, že tam sedí pár lidí, všechny ostatní byly normálně plné, že to bylo ve špičce. A tady tam sedělo málo lidí a dneska jsem se dočetl, že to Pražané a čestím tomu, že to bojkotují, že si radši počkají na jiný spoj, ale tou ukrajinskou tramvají, že jezdí jenom ti takový většinou mladí, takový ti vymytí mozky. No to je takový něco na ten způsob, tohle jsou tramvaje pro Černochy a tohle ano, jsou ano, tramvaje ano. Přesně. Tak si takhle, jo, bych to bral jako označení. To se jim nepovedlo klukům. To teda ne. Tady mám ale dotaz, přímo na vás. Je to slovenský, ale já to budu číst česky. Co je potřebné udělat, aby se zvýšila obranyschopnost státu? Osobně bych zavedl 3letou základní vojenskou službu, obnovil vlastní výrobu zbraní a vlastní výzkum. Je potřebné, aby jsme se v tomto směre stali konečně nezávislí a samostatní, píše Filip. Co se, jak vy myslíte s tím zavedením zase povinné vojenské služby? No, takhle. Já to vždycky vidím trošku ze širšího pohledu. Aby se zvýšila obrany schopnost státu, musí v první řadě existovat samostatná zahraniční politika. To je první problém. Ano. Česká republika nemá samostatnou zahraniční politiku. Dál musí existovat samostatná bezpečnostní politika. Česká republika nemá samostatnou bezpečnostní politiku. Bez ohledu na to, že má strategii vypracovanou a tohle, nemá vlastní bezpečnostní politiku. Ani obranou, ani bezpečnostní hlediska, protože máme armádu a pak máme ozbrojené bezpečnostní sbory a tak dále, nemáme. Tímhle se musí začít. Tohle musí ten stát, tohle musí definovat politici ve spolupráci se státními úředníky. Pak musí existovat konsenzus na to, že tyhle ty základní politiky se nebudou měnit bez ohledu na změny v politickém vedení státu. Musí tam být definovaný pár pravidel, to znamená, musí být zajištěna ochrana hranic země. Za druhé, musí tady existovat kromě profesionálního jádra armády i část obyvatelstva, která bude v případě potřeby schopná do té armády vstoupit a vykonávat některé funkce na území této armády. A za třetí, musíme mít spolehlivé spojence, o které se budeme moci v případě problémů, reálných problémů, skutečně opřít. Nemáme ani jedno, ani druhé, ani třetí. A co nemáme především, nemáme ekonomické zdroje na to, abychom si to byli schopni zajistit. To je zásadní problém. Čili, když chcete zajistit obranyschopnost státu, můžete začít tím, že definujete roli armády. U nás to je velmi jednoduché. Řeknete jim, budete plnit požadavky zákona o ozbrojených silách. Paragraf 9, písmeno A. Armáda je povinna se připravovat na obranu České republiky. Písmeno B přijde do úvahy teprve v případě, že se skutečně někde něco bude mlít a v souladu se Severoatlantickou smlouvou, teda to je smlouva o NATO,
my usoudíme, že se nás to týká až natolik, že budeme ochotni poskytnout vojenskou pomoc. Ale vojenskou pomoc budeme schopni poskytnout jenom tehdy, když budeme mít armádu schopnou bránit naše území a natolik schopnou bránit naše území, že si bude moct dovolit uvolnit pár prvků k tomu, aby poskytla pomoc spojencům. Protože spojenec se pozná podle toho, že je schopen sám sebe ubránit a pomoct ostatním. Keci o NATO, že NATO nás ubrání, NATO je na tom velmi, většina zemí NATO je na tom velmi podobně jako Česká republika. Konkrétně jsou na tom úplně stejně všechny bývalé východní země. Takže musíte začít tímhle. Může se začít tím, že armáda začne nově cvičit a začnou se vytvářet podmínky pro to, aby se mohli cvičit i občané. On totiž tím, že se zrušila základní vojenská služba, tak se přetrhl tisíce let trvající odkaz minulosti našich předků, kteří, kdy se v určitém momentě svého života mladí muži učili bránit sebe, svou zem, své blízké, své usedlosti, já nevím, svůj kmen, cokoliv. A učili se zacházet se zbraněmi a bojovat. Nemusí se naučit válčit, nebudou z nich vycvičení bojovníci, ale budou schopni se to naučit, pokud budou mít alespoň základní návyky a budou schopni v určitém období svého života, dejme tomu po ukončení nějakého základního výcviku, já bych tomu neříkal úplně základní vojenská služba, ale říkal bych tomu základní výcvik, rozhodně ne na 3 roky, ale rok je minimum, protože na kratší dobu, kdy posílat někoho na půl roku do armády a tvrdit mu, že je vycvičený, je nesmysl. Takže minimálně rok, aby se tohle začali mladí lidi učit. A musí se začít ve škole. Nemůže se začít prostě, že vyjdou ze školy a kde budou procházet výchovou ke zdraví a láskou k Evropské unii a tak dále. Ne, musí být vychovávání vědomí toho, že jsou Češi, žijí v České republice. A tohle je místo, kde prostě žít budou i v budoucnosti, žili tady jejich předkové, oni tady budou žít také. Čili žádné rozmělňování toho návrat ke kulturním tradicím. Čili tohle všechno, když to vezmete dohromady a vytvoříte jasnou, definovanou bezpečnostní a obranou a zahraničně politickou linii a ekonomickou, vytvoříte podmínky pro to, aby se ty lidi mohli cvičit, aby se mohli učit. Dáte jim zbraně ve stylu, dejte nám zbraně, dali jsme si na ně. Ano, proč ne? Vytvoříte zálohy a vytvoříte schopnost toho státu rozumně za určitých podmínek tyto zálohy využít k tomu, aby odstrašil případného protivníka a najdete si zahraniční spojence. Ať už především by to podle mého názoru měli být spojenci v rámci našeho středoevropského prostoru. To znamená Slovenská republika, Maďarsko, Rakousko, možná Polsko, až přestanou blbnout. To znamená na půdorysu V4. O tom budeme moc mluvit, o tom, že budeme schopni zvýšit svoji obranyschopnost. Tohle je zásadní, bez toho to prostě nejde. Tak, pane Štefec, já vám moc krát děkuju, že jste si na nás udělal čas. Bylo to zase velmi, velmi výživné povídání. Já vám za naše posluchače i za Svobodné rádio přeji, ať se vám vydaří dovolená. A potom po té dovolené, tak já nevím, za nějaký čas se zase ozvu, abychom si zhodnotili tu situaci, když se bude vyvíjet dál. Takže ještě jednou děkuji a přeji krásnou, klidnou dovolenou. A ničím nerušenou, krásnou dobrou noc vám i posluchačům. Tak to vám přeji taky. Dobrou noc. Dobrou noc. Vážení posluchači, to bylo dnešní povídání se skvělým Jaroslavem Štefcem. A zítra, aby se to nepletlo, tak se budeme bavit s dalším skvělým analytikem, a to Janem Skalickým, kde se budeme bavit také o nebezpečí, ale zase z jiného hlediska, z jiného prostoru. Takže to bude zítra od 19. hodiny.
Ode mě ze studia Beta je to všechno. Já se s vámi taky loučím, přeji ničím nerušenou dobrou noc a zůstaňte nám věrni. My jsme s vámi, buďte s námi. Dobrou noc.